Ahoj, čau a nazdar. Tady ten pozdrav slyšíte ve Vovku už hodně. Už asi po 12. nebo po 13. A dneska je to pro mě takový smutnější video a zároveň veselější. Máme level 15, co znamená, že dneska si dáme první dungeon. Proto to trvalo tak dlouho, než jsem to natočil, protože jsem to hrál večer a v té době dungeony prostě od levelu 15 nikdo nechce chodit. Takže tady to zkusím teď. A smutný to je, že dneska je poslední video z této série, ale radostný, protože vlastně tohle to je taková upoutávka na novou sérii, která vyjde a budeme se věnovat hlavně dungeonům. Jinak už jsem v rodě, ale to byste už asi vědět měli. To jsme měli v minulém díle. No nicméně, čau ta lidi, napíšu čau. Jsem asi sám, ale to je jediné. Zdravím. Tak a Runka, hesla, je mi to jedno, super, takže můžeme spolu i kecat. No, já to nebudu zdržovat, já už jsem si věci koupil. Koupil jsem se ho teda na tanka, protože čekám, že damage se hledá hodně špatně. To je super, tak jsem zpátky, trvalo to 8 minut a do prděle. Já jsem tank. Oh no. Why? Já jsem vážně tam. Takže tady ten dungeon, který jsem nechtěl, jsem chtěl ten rychlý krátký, jo. Tam ten bych asi jen tak nenašel. Musel se vynasit na láka všechny. Goodbye. Jsem 18krát. Dochází nám to, hej, já jenom sakra, ona se mě nepřitá. Ti mě zabijou, ty mě úplně vykostěj, ty jo. Ti mě vykostěj. No, říkám už rovná rovinu. Že bych měl mít defendní blok, věď. No, to už je jedno. A jestli mě zabijou. Healer mě má na svědomí, je to jasný. Zase nový věci, takže snad. Jinak klikám jako divej, protože nechci chcípnout, jo, jsem 15 a jdou pro mě první 18, takže tohle to vysvětluje. Jo, a vem tady sbírat, protože tady z toho jsou i dobrý itemy. A když nebudou dobrý, tak je to, tak aspoň můžeme prodat, třeba za gold, za dva, jo, takže v pohodě. Jsou nějaký bossové nebo jako takový větší bossové menší, protože mají kolem sebe i ten kruh tady, jo, toho profilu. Ne. Čus, jak se vede? To je paladin? Jasně. Tu masku jsem měl taky, ale nějak se mi přestala líbit, byla taková špatná. Ty, já si pamatuju, já jsem s nima prodával vlastně dřív. Joj, 19! Jo, tak to není vůbec pro mě. Jako maximálně mi to tady XP, no to je všechno. Jaj, tak to je špatný. Jaj, tak když si budete říkat, jaká jsem nobka. Úplně to vidím. Jo, a to je náš, to je náš druh. Takže to je Hunterova kočička, a pak my už tady nemáme Huntera, sakra. Jo. Tady dole. Kudy? No, zase nikdo neví kudy, přesně. Tak nás vej ty trolíne. Jo, pecka no. Takže mi nechaj umřít. Ty, vy jste hovada. OK, jdi. Tak ať nás vede, ne? Jsem pod palbou. No a nevíme asi tak jako. Tak teď jsme se sem dostali, to je. Můj první dungeon. Tak pojď. Chci se vyexpit, ty vole. A mu dělá chytrýho. Dobře,
Tady ten. To jsem ani nevěděl v boji, to já bych pravdu. Ah. Dělej už! Ura pomoc mi paladinovi. Tak jo. Tak jo. Jdi do prdele. Ne. Kde je ten čamar? Tak nám jeden odešel, pecka. Jak starý šaman, že tady stejně není? Dolů nejdu prostě. Pecka. To je ten idiot. No ať jde, ale víš co, víte co, ať jde, protože já ho ani tady nechci. Tak je to kokos. Tam! Uá! Chihuahua! Ha, jo, jo. Ramena už mám. Štít. Štít si vezmu ten lepší, ne? Tady to si vyházím. A už mám dobrý hadry. A pomoc! Pomoc! Přežil jsem! Ala, přežil jsem! Ala, šatka, lavka! Copper vein! Zase mi utečo! Copper vein! Ja! Copper ore! Tady jsme doma? Ano, halo, mami, jsi tady? Je to nějaká zrůda. Ahoj, to jsou ty boby. Tak jo, takže. Jenom aby bylo jasno. Dneska. To ještě asi nekončí. Číma 9 to hrozně štve. Protože já už bych to rád skončil. Nevím, jak to budu stříhat. Protože to je tolik failů. To je na tři kroky jeden fail. To víte, co to bude za stříhání? To je hrůza. To jsou faily, který prostě nemůžu jen tak vystříhat, tam musím ne. Kde to jsem? Ne. Jo, už se utíkám, jsme skoro doma. No, co je to doma tady? Beru. Jo. Houbičky nechám. Lepku. Já potřebuju to pročistit, abych měl tady chvíkem. To nepotřebuju. No, to už vůbec ne. No, to necháme. No. No, masíčko, heal, hele. Já, houbicky ty si nechám. Můžeme? Co děláš, ty vole? Do you want to keep... What has been in her mug from... Píkněte mě. OK. Víš to takhle nějak, ale. Jdeme věc! Útok! Na zmrde, dělej! Pojď! Neusínej! Kámo, zpátky, ten healer je idiot! Je ahoj? Přišel priest? Ano, přišel priest! Konečně double heal, tyjo. I když moji paladinové se taky ten heal starali, bacha. Já ho nemůžu! Já tady klíčkuju! Teď mě zabijou! Ej ne, prostě mě si ten heal nedá! Hovaďáci! Můžete mi dát heal? Prosím, díky! Máš to u mě.
ona se spí. Brzy, to brzy poznáte, když dáš healer spí, uvidíte to v chatu. Tak ty mi fakt nevadíš. Já jsem se dneska zapnul písničky. Jsem naštvaný, jsem napínal vovku, jsem se zapnul písničky. A pak mi došlo, no, že to by bylo autorský právo, ty vole. Takže v pohodě. Jsem rád, že jsem na to zapnul. Jenom. Ale no tak, 4 sekundy, 2 sekundy, 1 sekunda, jdeme na věc. Nejdem. Zase houbičky, oboje houbička je na lala. Dobrý. Můžeme dál. Můžeme. Ano, můžeme. Druid of the frack? Ne, of the... Druid of the thing. Jo, to je... To je tady ten kokos. Tak do toho já s váma ale nejdu, lidi. To jste se zvláznili, ne? Aaaa, už je po mně. Jaj, hej, on je na dálku. Ten sviňák. Healuj to, healuj to, healuj to, dělej, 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 pomoď. Pojď, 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 pojď. Přidej, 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 přidej. Jdeme věc, jdeme na to. Bejt tank a paladin, je to výhodnější. Já bejt tady ještě paladinovat. Jako mít, jít jako jenom dungeon jenom v paladinech. Tak to bylo hustý. Jsem to jednou všechno, bylo to... bylo to jako neprosté. No, vůbec volný místo, ano. Já bych šel. Očičky jsem si dobit manu. I won! Jo, tady tam už to mám. Ty vzpak. A to už je za, to už je za pořádní prach, ne? No, tak ne. A teď berte, že ještě budeme muset doprovodit toho idiota. No, prostě bude to dneska ještě kurně zajímavý. No, mě došly buffy. Díky. Já mám to, Blending of Might. Pro mě je to lepší. Ten Minzu je spíš pro healery. Teda ne pro healery, pro kouzelníky. Prístové, šamani si vybírají, ale chtějí radši ten Might. Prístové, varloci a magové. A King je pro paladiny, variory a tak pro ty větší tanky. Ale tady v tom levelu nejsme jak velcí tanci. Fakt tudy? Fakt? Co? Jdeme v... Co? Fakt tudy? Cože? Zkoděláte debila? No. Co mě zkoušej? Do toho já nejdu. Má dobrý hatry, to jo. Inspect. Jo, on má guildu útok. Velčátek. Už? To už je konec? Fakt. No ono, já říkám konec, ale ono to ještě nekončí zdaleka. Teď tam musíme dojít. A musíme říct tomu šamanovi, nebo co to je tomu Taurenovi, že je vzduch čistý. Jenže najednou budem, musíme ho doprovodit k tomu ležícímu, jak jsme tam náhodou zabloudili. No a tam to všechno teprve vypadne, tam bude soudit. A zpamatuju si jsme tohleto jedno, jenom jsem s kámošem a tohleto vyšel. A ničeho nic, prostě jsme došli na konec a tam byl ten boss. Tak ono oživil a teda všichni se sedezal a všichni jsme byli mrtví. Tak jsme se na ten quest vykašlali. Protože to je vlastně questový dungeon, to je tvrdý questový, když nemáte quest, tak vás to ani moc nebaví. To jako mě. Ale ne, mě to baví, protože konečně jsem ho pro vás natočil. A já jsem chtěl ten úplně první, úplně ten nejvíc easy peasy.
tak já bych šel. Je to správná cesta? Kudy tudy? Kolik máme? Ale vydělali jsme si. Vydělali jsme si 20 stříbrnek, zatleskáme si. No, okej. Nevím, jestli mi hra bez toho, že jsem teď týden ležel v posteli a vyléhává nemoc. Nebo jestli mi hra bez toho, že jsem už prostě absolutní dement, tak ty, co máme tady mluvit. Ne? No. Na kámen. Kam jde ten idiot? Idiote. To neuděláš. Spá. Jo, teď si představíš, že bych je půlku života, když bych umřel. Jak bys to měla dopustit? No, ona by mě respamla, no. Ona by to ráda dopustila, aspoň se mě tam nechodí. Jo, teď ten štít jsem měl. On není špatný, ale absolutně mi nevyhovoval. Silné je, samozřejmě. Na druhou stranu nemáš to hodně. Tak ber, že on už je 23, jo? Ty rozdíly tam nejsou moc pořád. Do prdele! No, teďka už na začátku. Teď to budeme muset celý zase obejít. A tam zase všude budou zrůdy. Šama idiot odešel naštěstí, tady jsme si to krásně prohovořili tady. Atroriana. Praštím! Ne! Kde? Ten paladin na to, že 23 je absolutně mimo. Tento hra je jako já for story, jenom za uherský rok, tě. No ty se neřek, ty vole. Ty počkej ještě za chvíli to. Ještě chvíli porazím Volku. Doufám, že ho neslyšíte, protože já bych ho radši taky neslyšel. Goodbye. Někdo musí mít quest, jinak nepůjde. To je prostě ztracená věc. Let it go, now let's go. Tak ho přemluvte. Můžem? Takže konec. Nemám nějakého bossa. Kde? Kde sakra byl boss ještě? Jako mě, oni mi nepomůžou. No jasně, sám to nedám, prosím. No se tady počkám. No nic, tak já se možná si ozvoj budeme mít, až nejdem toho bossa, protože nevím, kde. No, mohli mít. No, nicméně už jsem si to Ne ten zpropadený boss. To je on? To je on? Elit, hele, on je elitní. Je to on, je to on. Lidi, židi, je to on. To je kurva. Ne, já to prostě nevyhrám. Ale to je všechno, ne? To je všechno all, it's all. That's all. Jsi nalil čaj? Hezky, já to vybral.
Super! Ach jo! Tak, a víš, co to znamená, že já se jdu vysmrkat? Já to jedu. Už jsem mohl mít za sebou dvě hry, lolka. A ne, já radši tady sadím ještě na ruce na Adam jako od Philipsu, který jsme teď znovu dostali. Proč se vlastně nesunda? Po jednomu přáteláku jsme dostali ty náramky, tak jsme. Tady tě máme. Jaj! Nějak lidi se slyší to cvaknutí. A pak vidíte, že se mi rozběhne postava a pak najednou slyšíte další cvaknutí slyšet a vidíte se zastaví. Tak to není klávesnice, to je myš a já mám herní myš pro gaming, což znamená, že si mám nastavitelný boční tlačítka, přední tlačítka, jo? A prostě mám něco, můžu něco přednastavit a tím pádem chcem si zvolit, že boční tlačítko bude fungovat jako zpáteční třeba na internetu nebo v aplikacích, že prostě je to tlačítko zpět. No a v rolku to funguje, že když to zmáčknete, tak postava se vám poběží. Vy nemusí nějaké nic mačkat. Stačí jenom, když zmáčknete pravý tlačítko a budete si korigovat směr. Takhle. Jak je to úplně fun. Takže já vám ukážu takhle rám a takhle bude jenom otáčet myš. A on to samo bude zatáčet. Pojďme. Sednem si. Já jsem sekačku. Jo, já si naliju čaj radši. Moment. Aha, to by mi tam něco musel ty hovory nechat. Ty vole. Já si naliju čaj. A prostě ne, všichni mi ho vychlaste. Když jsem přišel před hodinou a půl, jak je možný, že už je vychlastaný čaj? Tak je možný, že studené. Budíš. No. Vzhledem k tomu, že ten náš dělám hrozně dlouho, mám už level a půl dneska. Dneska jsem udělal level a půl. Neuvěřitelná věc. Skoč na něj, jdeme na to, pojď sem. Tak pojď posíku. A teď už to jdem vyřešit, dokončit a já se s váma jdu rozloučit. Jsem říkal, tak a to nemáme dlouhý ten let's play dneska, ne, vůbec nebude dlouhý, ty vole, proč si myslíš? No to jsem sekal. Aha. Tak jo. Ne. Kde tam je voda? Au! Tady to je super. Jdem. Jo, super, já jsem se ještě nažral. Jsem spokojený, jako. Neuvěřitelné. Jinak teď jsem se vypínal ještě telefon, protože jsem teď viděl, že mám furt zapnutýho Mária od Macriplera, na kterého jsem se díval v době, kdy jsem čekal na dungeon, takže si tak, no.
Jsou magoři, oni utekli. Da. Jak všichni tady pobíhají, ne? Jak jenom tady pobíhají a já si jdu klidně vedle něj, ne? Úplně jak jsou nervní z toho, že to nevidí, jak se to dělá, tyjo. Jak stačí mít 2-3 zkratky. Hej. Jak se vrátil, ne úplně. Hej, tak to byl epický příchod. To byl hodně epic příchod. Ten se mi líbil. Fakt super, kámo. Super. Na ledrvolky. Tak ho chci. Jo, ledrvolky, ten já chci. Naval mi ho. Já ho chci. No, chci ho vybírat. Jde si ho. Cože? Ne, počkej, stoj. To je divný. Tady nás nic nevyběhlo. To bude vyběhnout. Ti říkám, že to bude vyběhnout. Ten to říkal! On prostě musí jít do prostřed toho rituálu, ne přímo. No jak jinak samozřejmě, idiot. Je to NPCčko, co tady chcete? Tu už jsem si měl najít svoj konečně ten Tom Clancy's The Blue Vision, když už ho máte. Super. Super, ano, tebe vyvraždím. Ano, se si chcípnul. Super. The cover has been perfect. The Metalex chamber we go. Kdybys to radši nesral a šel po boku, tak jsme byli všichni v klidu. Můžem se jasné. Ještě jenom jedna bitva sná. Tady, že jo, tady bude určitě bitva a pak už se zatáčí. Co to? Tady ne, jo. Zavadíme. Asi ne. Já jdu se pojel boku. To neumíte celá jít s ním. Jsem jako bodyguard. No ale radši schválme zbraň. To je tady nepotřebuje. A radši ji vytáhnem. Není třeba. Myslíte, že to dáme? Ne. Člověk začne jíst a už je mu blbě. Víš, popravdě bych chtěl, že tady dáme. A chci ti dát naději. Eto si, ty jsi tak blbě, že nemáš ani polovinu spelů, ty vole. A když jo, tak o nich ani nevíš, že je máš. Masto? Cože je? No, proč ho vlastně oživuje? Je to tady, dámy a pánové! Jo, aha, tak počká. Toho není svině. Beru zpět, já myslím, že on je svině. Teď jsem to asi nečet. Přičte si ty questy radši, přičte si radši, proč? Aha. Tak ten paladin, co říká, že to dáme, tak je mrtvej. Hej, prýsté debilní! Pomoc! Stavujte to zpátky! Jsi mrtvej, super. Další mrtvej, ne! Debilní! Je, my to fakt dáváme? Jo, my jsme to ubránili, ale ona naší mlna! Přidej, já jsem se toho vzdal, ne, já se to nechtěl vzdát. Hej, ale ty furt utíkáš, ty jsi blba. Oni nám ho zabili. The fuck?
To je konečná, ať nám ho zabili. Pojďte sem. Archanti. Axlové. Zabo, dělej, zabo, mám ho. Co teď jako konečná? Vystupovat. Co tady chceš dělat teď? Rána honěnou. Ty jsi fakt blbej, tedy se to nechcípnul. A pak mi se řekej. Co teď? Co teď no? Celou dobu se tady honíme kreténi za něčím furt. Teď nám ho zabiju. Konec. No jdeme pryč. Já jdu taky pryč. Lidi, tak tohle tvrdě nevyšlo, no nicméně. Máme plný bagl a to z blbýho jednoho dungeonu. To jsem sbíral všechno. No, takže my to příště prodáme. A já jsem se rozhodl teda. Teď jsem na to měl hodinu a půl, nebo hodinu a... No, hodinu a půl jsem měl na to, jak jsem se rozhodl, jestli teda ukončím sérii a začnu novou. A rozhodl jsem se, že ne, že v ní budeme pokračovat. Takže se mějte krásně, krásný zbytek dne nebo včera, protože se na nás díváte. A mějte se hezky a zase u příštího dílu nikdy. Ahoj.